Děkuji. Ještě jednou dobrý den. My jsme zde dnes proto, abychom představili další návrh zákona z dílny sociální demokracie. Jak víte, bez ohledu na to, co se děje na české politické scéně, poslanecký klub sociální demokracie pracuje a předkládá návrhy zákonů, které mají odstranit podle našeho názoru ty největší nespravedlnosti. Víte, že jsme předložili návrh zákona, který obnovuje proplácení prvních třech dnů nemocenské, ten už je v procesu legislativním a očekáváme stanovisko vlády. A nyní přicházíme s zákonem o zálohovaném výživném. Je to novela, která pomůže těm nejpotřebnějším, to znamená maminkám či tatínkům, kteří zůstali na výchovu svých dětí sami a jejich partner neplní zákonné povinnosti a oni díky tomu jsou buď na hranici, nebo dokonce padají do chudoby a velmi obtížně se dovolávají spravedlnosti, protože ten proces je zdlouhavý a samozřejmě postavení té jednotlivé maminky či tatínka v porovnání se silou, kterou má stát, je neporovnatelné. Proto přicházíme s tím, že toto břímě by na sebe převzal český stát, poskytl by tedy onu potřebnou částku, která je vlastně nárokem toho dítěte a poté by ty peníze vymáhal na tom povinném. Jak jsem řekl, stát je samozřejmě v daleko silnější pozici než ta jednotlivá maminka či tatínek a myslíme si, že to je povinností českého státu takto těm nejpotřebnějším vyjít vstříc. Detaily a podrobnosti představí Alena Gerušková. Děkuji. Dobrý den všem i ode mne. Nám jde o děti a jde nám o vymahatelnost práva v České republice. Proto jsme předložili zákon o zálohovaném výživném, který znamená, že situace pro neúplné rodiny, pro ty, kteří nedosáhnou na dávky hmotné nouzi, bude mnohem příznivější. Tím, že nezůstanou bez prostředků, pokud povinný partner, pokud ten druhý, než který má děti na starosti, neplatí výživné. Ten problém je totiž v tom, že ta rodina má prostě jakýsi budget, jakýsi rozpočet. A když prostě z toho část vypadne, tak je to špatně. Prostě a tady má stát povinnost se postarat o ty nejslabší. My navrhujeme proto, aby už po dvou měsících, kdy ten rodič, který má na starosti děti, má svěřený do péče a nedostává výživné, buď vůbec, anebo v plné výši, si mohl zažádat stát o to, aby mu tu zálohu toho výživného vyplatil, aby nedozůstal bez prostředků spolu s dětmi. A pak samozřejmě je na státu, jak si ten dluh vymůže, čili dluh vůči dítěti přejde v tom okamžiku jako dluh vůči státu, což má samozřejmě množství dalších různých konsekvencí. Já bych k tomu řekla jenom pár čísel. V roce 2015 se uvádí, že bylo vydáno 21 654 rozhodnutí o vyživovací povinnosti. Ze zanedbání povinné výživy bylo obžalováno 10 056 osob a z toho odsouzeno bylo přes 8 157 osob. Průměrná částka výživného, tak jak je stanovována, je ve výšce zhruba 2,5 tisíce. Předpokládaná návratnost toho vymožení výživného v této chvíli, a já zdůrazňuji, že v této chvíli, kdy si to vymáhá ten rodič, který prostě to výživné nedostane, tak je zhruba 10, uvádí veřejná správa nebo uvádí MPSV, a exekutoři uvádí zhruba 20%, takže někde mezi těmi 10-20%. Já jsem hluboce přesvědčena o tom, že v okamžiku, kdy se stane to, že dlužné výživné se stane dluhem vůči státu, tak tento poměr se musí zásadně obrátit, protože, jak už bylo řečeno, ten stát má daleko jiné prostředky, daleko jiné možnosti než chudina máma nebo otec, který zůstanou sami s dítětem. Zákon sociální demokracie je komplexní,
včetně toho, že řeší i administrativní postupy spojené s tím zavedením zálohovaného výživného do systému státní sociální podpory. Řeší i vazbu na právní rámec Evropské unie, tedy všechno to, co vyčítala minulá vláda tomu poslaneckému návrhu, který zde v poslanecké sněmovně už byl také předložen a v téhle chvíli, pokud máme informace, nebo víme, že ho předložili kolegové z KSČM. Já bych k tomu jenom chtěla říct, že my nesoutěžíme v téhle chvíli s KSČM a vůbec ne v této věci, kdo jak si bude rychlejší v řešení problémů, které se týkají těch nejslabších ve společnosti, a to jsou děti. Ale právě to, že KSČM už podobný návrh předložila, tak nás vede k velké naději, že po těch letech, což je ostudné, že doposud tento institut nebyl zaveden v českém právním řádu, takže po těch letech má šanci zákon o zálohovaném výživném být přijat a pomoci dětem. Připomínám, že ten vládní návrh minulý byl schválen a byl projednán hlasy ANO i hlasy KDU a samozřejmě sociální demokracie. V téhle chvíli se k tomu návrhu připojují komunisté a já věřím tomu, že i mnozí jiní z jiných politických stran, že prostě toto bude věc, na které se průřezem politických stran shodneme, protože jde o ty nejslabší ve společnosti. A úroveň společnosti se pozná podle toho, jak se stará o ty své nejslabší. Dobrý den, dámy a pánové, jménem České asociace právniček i jako advokátka vítám iniciativu v tom, že bude legislativně upraveno zálohované výživné, protože se jedná o institut, který je významný pro ochranu dětí a bude jim zaručovat vlastně pomoc v situacích, která je garantována nejenom ústavním pořádkem, ale i mezinárodními úmluvami, a to je právem dítěte na důstojný život a na to, aby zde byly vytvářeny prostředky, ať už ze strany rodičů nebo jiných institucí, pro tento důstojný život, pro možnost vzdělání, různých dalších aktivit. V rámci legislativní úpravy zálohovaného výživného spatřujeme především to, že bude vytvořena ochrana a jakási procesní situace postupová, kdy se budou ochraňovat děti a nebude docházet k situacím, se kterými si bohužel s ohledem na stávající právní úpravu v některých soudních případech i nevědí ani soudci rady, protože nemají možnosti s ohledem na legislativní úpravu zasahovat, a docházíme potom k situacím, kdy přestože ten rodič, který je povinný hradit to výživné, si díky svým různým ekonomickým postupům, ekonomickým institutům zařídí situaci tak, že se prokazuje jeho ekonomická situace úplně jiným způsobem, než v jaké ve skutečnosti je. Na sociálních sítích se daný rodič chlubí různými aktivitami, různými možnostmi, majetkem, který má, nicméně u soudu se brání, že výživné pro dítě hradit nemůže, anebo tvrdí, že je v situaci takové, že to výživné, ač mu bylo již stanoveno, není schopen uhradit, protože nemá prostě z čeho na to výživné vzít. Děti jsou subjekty, které potřebujeme je chránit, zasluhují si tu ochranu, mají ji zakotvenu jak v našem ústavním pořádku, jak v zákonech, tak i v mezinárodních úmluvách, kde Česká republika je signatářem. A toto je vlastně iniciativa a záležitost, která se řeší nejenom v České republice, řeší se i na evropské úrovni. A jsme velmi rádi, že Česká republika se začala touto situací zabývat tak intenzivně, a budu přát tomu zákonu, aby byl co nejrychleji prosazen a byl uveden hlavně co nejdříve v praxi. I když to nebude jednoduché, bude to komplikované, bude to vyžadovat spoustu dalších návazných procesů, ale věřím tomu, že vzhledem k tomu, že děti musíme chránit a oni si tu ochranu zaslouží, tak to zvládneme a bude to pro ty děti nakonec fungovat tak, jak by mělo. Děkuji. Tak už to bude skutečně jenom krátké doplnění, protože předřečníci skoro všechno vyčerpali. Já bych chtěl jenom říci, že v současné době v podstatě ten rodič, vlastně kterému je výživné dluženo, tak má možnost se obrátit cestou soudního výkonu rozhodnutí nebo exekuce, aby se svého práva domohl, což je cesta někdy velmi obtížná a mnohdy také neefektivní.
A tento návrh zákona vlastně umožňuje domoci se svých práv rodičům daleko lépe než teď. To břemeno vlastně toho vymáhání toho dlužného výživného přejde na stát. Takže to je asi vše, co bych chtěl k tomu říct. Děkuji. Určitě já bych nerad, aby každý návrh zákona, který představíme, aby byl vnímán optikou jednání o vládě. Určitě já jsem říkal na začátku, že bez ohledu na to, jak postupují jednání, jaká je politická situace, tak sociální demokracie předkládá návrhy zákonů, které mají odstraňovat nespravedlnosti, ať to je tedy karenční lhůta nebo teď zálohované výživné. Určitě budeme stát o to, aby i jiné politické strany podpořily tento zákon, protože máme pocit a jsme přesvědčeni o tom, že je to správně, že prostě je lepší, když to břemeno nese stát a nevystavujeme ty nejslabší takovéto zátěži. Jak vysoko na té škále priorit to je, to asi není možné teď říct, ale určitě, protože to je nespravedlnost, tak je to relativně vysoko a bude to tématem našich vyjednávání, nicméně asi to nebude něco, čím bychom podmiňovali nějaký pokrok, spíš budeme apelovat na, řekněme, sociální cítění našich potenciálních partnerů. Navíc už to schválili, víte? To je otázka na naše odborné týmy v oblasti sociálních věcí. Určitě v těch našich prioritách to je. A já i vzhledem k tomu, že kolegové z hnutí ANO, pokud vím, tento nebo podobný zákon se stejným záměrem podpořili v minulosti, tak s tím asi zásadní problém mít nebudou. Aspoň v to bych chtěl věřit. Ano, my jsme v podstatě zvedli ten původně vládní návrh, jenom se samozřejmě aktualizoval v průběhu času a některé věci jsme tam zvýraznili jako to, že má právo rodič požádat si o institut zálohovaného výživného i v situaci, kdy nedostává plnou výši toho soudem stanoveného výživného. A zkrátili jsme ještě tu lhutu, po které si to může vyžádat, to je už po dvou měsících, kdy nedostává výživné. Zase, když dovolíte já, máme tam 2,7 násobek, protože to má vazby na celý ten systém státní sociální podpory, o který nám jde, abychom doplnili o ten institut zálohovaného výživného. Nicméně, jsme připraveni se o tom koeficientu bavit a já věřím tomu, že ta debata v průběhu projednávání samozřejmě bude. Upřímně řečeno, nám by se líbilo, kdyby byl vyšší, kdyby byl třeba ten koeficient až 3, který by pomohl samozřejmě i těm, kteří jsou na té hraně. A uvažujeme ještě o dalších nástrojích, které by pomohly právě těm rodinám, těm rodičům, kteří nedosáhnou, jak jsem říkala, na ty sociální dávky jiného typu a žijí, jak se říká, od výplaty k výplatě a každý ten výpadek v tom příjmu jim samozřejmě dělá velké problémy v tom smyslu, že potom děti nemají nebo rodina nemá na školní obědy, což je úplně tristní záležitost. Takže my počítáme s tím, že v průběhu projednávání budeme se o těchto věcech, o těch parametrických záležitostech bavit. Nicméně zákon jsme předložili tak, aby byl průchozí a to si myslíme, že by měl být průchozí, protože už jednou jako vládní prošel v nějaké politické konstelaci a abychom skutečně to dostali do toho systému státní sociální podpory. Díky,
Jestli dovolíte, tak my máme skalkulováno, že nárok na státní rozpočet v tomto případě je nějakých 700 milionů korun, což neznamená ale, že to stát bude stát 700 milionů korun. Paní poslankyně Gajdůšková hovořila o vymahatelnosti v současné době do 20%. My jsme přesvědčeni, že pokud to bude vymáhat stát, tak se to podstatně zvýší. To znamená, ty čisté náklady na státní rozpočet dle mého pohledu budou několik, možná stovek milionů korun, rozhodně ne 700. A já jenom si vzpomenu na poslední výjezd vlády v demisi do Libereckého kraje, kdy během asi 3 hodin pan premiér spolu s ministry rozdali na slibech několik desítek milionů, takže pokud mají na to, aby slibovali peníze v jednom z krajů, tak určitě by měli mít peníze na to, aby nevystavovali ty nejohroženější takovýmto nárokům a riziku pádu do chudoby, takže my to nevnímáme jako zásadní problém a určitě je to řešitelné. Já bych k tomu ještě řekla, že ten návrh a ten institut nazýváme zálohované výživné, nikoliv náhradní, protože prostě naše představa je, že skutečně stát to vymůže. Je to sice v tom systému státní sociální podpory, ano, a musí to být, protože to musí mít návaznosti jiné, ale je to skutečně speciální dávka, který by si měl ten stát umět vymoci. Cílem toho dnešního jednání poslaneckého klubu je seznámit jednotlivé členy našeho klubu s postupem jednání, takže účasten budu jak já, tak první místopředseda Jiří Zimola a bude to také diskuze před jednáním ve čtvrtek, které máme plánováno na 16:00 s panem premiérem v demisi. Stále platí to, co jsem řekl, pokud se hnutí ANO rozhodlo vyjednávat o středopravicové vládě s ODS, tak u toho sociální demokracie nebude ani nemůže být. A já chci slyšet od pana premiéra zítra jasné stanovisko, jaká varianta je na stole, co to tedy znamená do budoucna. On svého času řekl, že jediná alternativa je vyjednávání s námi a případné podpoře ze strany KSČM. Pokud se ta situace změnila, tak to chci slyšet z jeho úst a sociální demokracie na to adekvátně bude reagovat. My máme v pátek předsednictvo strany a jsme připraveni reflektovat případnou novou situaci tím, že bychom ta jednání i ukončili. Já bych řekl, že ta poslední doba spíše přispěla k vyšší míře nepředvídatelnosti hnutí ANO jako potenciálního partnera. Já jsem některé ty věci už komentoval. To, co se dělo na poslanecké sněmovně minulý týden, rozhodně nepřispělo k nějakému posílení důvěry. A není to jenom náš pocit, já jsem podobný pocit zaznamenal i od jiných politických stran, takže ta situace je složitější, než byla před týdnem.